Hello YouTube, it's me again, speaking to two viewers as usual. So now switch back to Czech. Vítám vás u dalšího Let's Playe. Tentokrát se budu zaměřovat na světě 73 na práci s mapou, kterou už jsem trošku začal v minulém Let's Play. A ještě tady pustíme hudbu do pozadí, ať je to příjemnější. Doufám, že se vám bude líbit můj projev, doufám, že si užijete poslech a zhlédnutí tohoto videa a let's get into it. Opět jsme na světě 73, kde už se pomalu, ale jistě začínáme rozjíždět, stoupá populace, stoupá příjem surovin, jedeme rekrutaci na několik hodin dopředu, během noci se mi podařilo postavit nějaké špehy, aby okolní hráči neměli choutky zjistit nějaký informace na mě, takže alespoň 100 špehů do začátku plus 20, máme 120 špehů a rozjíždíme lehkou kavalerii. Když se podíváme do žebříčku, tak za včerejšek to bylo vyrabováno 16 500, což je pořád, jako dá se říct, málo, ale oproti předchozímu dnu, kde to bylo třeba na 5 000, tak je to nárost víc jako 300%. A dneska nemám skoro žádné rabování, protože jsem omylem poslal na sběr i lehkou kavalerii, takže se mi vrátí až za 17 minut a potom samozřejmě začnu opět posílat. Takže když zkontrolujeme vyrabované vesnice, tak za včerejšek 378 vesnic, 21. umístění vidím. Dost podobné s Dazuntem, takže taky vidím, že začíná farmit spoluhráč z kmene. Zatím ze slabého kmene, jak už jsem vysvětloval, ale buď to se rozšíříme po pár dnech, a nebo přestoupíme potom k nějakým silnějším. Každopádně Honimír, další hráč, kterého znám, který má své kvality, a myslím si, že tady my tři se můžeme dobře rozjet. Jsme všichni blízko sebe, což je pěkně na hovno, protože si budeme vykrádat farmy. A jestli je víc takových aktivních hráčů tady poblíž mé lokace, tak to není úplně příznivá situace, protože přece jenom vy chcete ty farmy pro sebe a když máte v začátku světa štěstí, tak většinou doufáte v to, že okolo vás budou hráči, kteří nefarmí. Radši bych byl, aby si tam jako někdo kupoval ty premiáky a nefarmil, protože by to aspoň zůstalo mně, ale bohužel, je tady strašná koncentrace lidí okolo, takže nedá se s tím nic dělat, všichni si budou ty suroviny krát za sebou, ale co je takový trik nebo tip, je, jak už jsem zmiňoval v některém z předchozích videí, hodně lidí to vzdá. To znamená, že když se jim nedaří farmit ze začátku, tak mají tendenci si říct, tak to ani nemá smysl tam posílat, to mám kořist prostě 20 surovin, to bych se na to mohl vysrat. Takže postupem času oni ztratí tu motivaci, ztratí ten zápal se vůbec snažit a pro vás to znamená jednu věc, a to, že ty farmy zůstanou pro vás. Dokud vytrváte a budete mít velké množství kavalerie, tak je jedno, že farmíte s nízkou efektivitou. Kdybych dal třeba, já nevím, 50 i 40% efektivity farmení, když byste posílali po jedné kavalerii a nosilo vám to v průměru 30 až 40 surovin z 80, tak pořád to není až tak špatné. Když se podíváme na mapu, jaká je tady rychlost třeba pro zaslání kavalerie, tak vidím, že když bych měl 15x15 mapu, s čímž někteří hráči začínají a považují to za takový nejzákladnější rozptyl nebo okolí, kde jsou ochotní posílat farmy, tak by to bylo po nějakých 46 minut nebo 50 minut za chvíli kavalerii. A já teda posílám i dál. V začátku bych to viděl tak možná 20x20, ale nejradši mám přehlednost na úplně největší mapě, co vám to v prohlížeči dovolí, protože tady vidíte všechno. Je to šikovný, je to příjemný, máte rozhled, přehled, všechno. Každopádně, kam tím mířím, je to, že v průměru tady je ten pohyb vojska strašně rychlý. Rychlost 2,
a rychlost vojska 1, ale stejně se to vynásobí jakoby na dvakrát, takže normálně kam byste šli tady hodinu, 2 hodiny 40 minut, jdete hodinu 20. To pro vás znamená, že vy jste schopni, kdybyste posílali, já nevím, někam až tady na kraj, tak máme hodinu a půl, ale v průměru často budete farmit i ty bližší vesnice, takže tady máte třeba půl hodiny. Když bych z toho udělal průměr, já nevím, třeba hodinu, aby se to dobře počítalo, tak mi vyjde, že OK, 8 hodin mám spánek a hnedka z rána teda začnu farmit, nebudu počítat, že dneska omylem jsem tam zadal sběr a byli v tom i koně, ale když by cesta v průměru na jakoukoliv vesnici trvala hodinu tam a hodinu zpátky, tak to máte 2 hodiny cesty, jo, a 16 hodin jste vzhůru, máte 2 hodiny cesty, takže jste schopni poslat 8 útoků na každou vesnici ve vašem rozmezí 30x30 políček. Na některou to trvá díl, takže byste stihli třeba víc než 8, třeba 15x to otočit, na některou by to mohlo trvat zase o něco méně, když by to bylo hodinu a půl do dálky, tak by to bylo 16 děleno 3, vyšlo by vám třeba 16 děleno 3 by vám vyšlo 5 útoků tam a zpátky, takže průměr z toho vyjde 8. 8 útoků jste schopni poslat na každou vesnici a kdybyste farmili v tuhle chvíli 132 lehké kavalerie, tak by vám vyšlo 132 a každá, dejme tomu, že má 50% kořist z těch 80, takže to bude krát 40 surovin. A to je 5280 a ještě krát těch 8, kdy to stihnete tolikrát otočit, takže vám jde boom. 40 000 surovin můžu nafarmit za den, pokud se na to nevyseru a budu schopný posílat útoky takovým stylem, aby donesli z jedné kavalerie alespoň 40 surovin, takže 50% efektivita. To je cíl pro dnešní den. Dneska točím video o něco dřív, jsem rád, že jsem se k tomu za prvé dokopal a za druhé budu točit potom ještě video další, takže určitě buďte ready, že teďka toho bude vycházet fakt hodně, protože nechci tady jenom ukázat nějaký jako let's play a říct třeba, co se stalo, ale chci přesně dát návod na to, co vy, jak máte dělat krok za krokem, abyste se nestratili v tom, co děláte, abyste nestráceli čas, abyste nedělali neefektivní činnosti a abyste zbytečně nezaostávali za ostatníma. A tím, jak tady mluvím teda o farmení s lehkou kavalerií, tak posílání po jednom kusu má jednu nevýhodu a to je, že už tady na mapě se objevují vesnice, kde máme červené oznámení a tím pádem tady pro tento svět je specifické, že vesnice barbarů se staví rychleji než na obyčejném světě. Bylo to takhle v nastavení, takže si to pamatuju. A to znamená, že se tam často postaví nějaká budova samovolně a když je tam opevnění jedna, tak už by to chtělo poslat 4 koně a já posílám jenom jednoho, protože 4, co mají kořist 320, tak vám nikdy 320 nedonesou, protože to okolo vás farmí dalších 30 lidí, takže vy potřebujete poslat jednu. V tuhle chvíli je cíl za prvé vysrat se na vesnice, které mají jakýkoliv stupeň opevnění a taky časem postavit beranidla, takže potom budete posílat útok na barbarky takovýmto stylem, pošlete 2 beranidla, 2 lehké, je nejmenší počet, co vám nechcípne a z toho budete bourat to opevnění zpátky na nulu. A nebo to udělá někdo za vás, to už je otázka toho, jak se rozjede vaše okolí. Takže ty vesnice, které mají teďka ztrátu, tak přeskočím, nebudu je farmit a zaměřím se na ty, které mají opevnění nula a taky na menší hráče. Už tady v oznámení mám nějaké špehovačky, takže už prostě pomalu zjišťuju o těch hráčích, teda jak jsou na tom, jak si vedou a důležité je si všechno označit na mapu. Ještě jsem se k tomu nedostal, takže to můžu dělat tady. Vidím, že někdo dokonce svolal domobranu na špehy, takže opevnění level 3, to prostě nechcete na to útočit. 85 bodů, nemá produkci, měli byste jenom zbytečné ztráty, ještě vám zapne domobranu a už se můžete jít upejt, bodnout. Takže těch oznámení, co jsem poslal, než jsem šel spát, tak už zjišťuju, co mají okolní hráči. Vidím tady 120 vojáků, nějaký suroviny, opevnění 4. Na toho útočit nebudu, nemám s čím, zbytečné ztráty a nejspíš by mi to potom stejně někdo ukradl. Takže na jeho vesnici si můžu třeba zaprvé si přesunu oznámení do archivu, aby se nestratilo. A teďka, když na to mrknu, tak
si dám zveřejnit oznámení, hodím si tam všechno. A teďka u toho týpka, abych měl přehled, že už jsem ho někdy špehoval, abych to všechno rychle viděl, tak si otevřu jeho vesnici, dám si přepracovat, dám si tady to oznámení do spoileru a jakmile potom budu na mapě, tak už si řeknu, hele, ten tady má nějaké vojáky, já mám tady oznámení, tak se podívám a vidím, jaký byl útok. Nikde se to nestratí, je to přehledné, nemusím to hledat tady a je to prostě pohoda. Mám ve zvyku hráče, kteří mají nějaké jednotky, ale jsou třeba okolo 100, 200, 250 bodů, tak když tam je nějaká armáda, tak si označuju na mapě oranžově. To pro mě znamená, že bych ho měl v blízké době znovu jít vyšpehovat a následně zjistit, jestli už mu třeba zmizela armáda a že bych se do něho mohl pustit a hezky odfarmit. Ostatní hráče, kteří už žádnou armádu nemají, nebo ji ani neměli, tak takové... Wow, tohle vypadá dobře. Hráči bez armády, kteří už jsou aktivní farmy, bez opevnění a bez vojáků, tak na ty si označím zeleně na mapě a už je farmím. Tady se mi líbí, že třeba jako dost dobré množství surovin, takže už bych aj věřil tomu, že třeba se do něho někdo pustil, jo? Ale budu to já zatím, pošlu si na něho další špehy a taky si ho označím opět. Můžu si, já nevím, zaprvé zveřejním si oznámení, takže ho hodím tady. Teď jsem to samozřejmě ztratil, takže whatever, ale najdu si to zpátky. Kupuji mají vesnice, přepracuju si tady zase oznámení. A ještě si ho hodím do archivu, aby se nestratilo. A co to pro mě znamená, jo? Tady tyhle hráče označuju teda oranžově a budu se k ním vracet. Vím, že teďka na ně útočit nechci, že by to byla zbytečná ztráta jednotek, ale mám v plánu se k ním vrátit. Žluté hráče jsem označil ty, kteří mají 26 bodů, takže nemůžou se bránit, můžete na ně zkusit zaútočit, ale nemají žádnou produkci, takže je dost velká šance, že tam jako nic moc kořist nebude. Záleží, jestli ostatní si řeknou to samé, jestli si řeknou, no, ten nemá žádný doly, tak tam nebude ani útočit, ten nemá suroviny, ale zase, když na to zapomenou všichni, tak přes noc se tam může něco nazhromáždit a dejme tomu, že tam můžete si odnést aspoň nějakých těch třeba 80 surovin, což se hodí. Je to samozřejmě málo, když si to porovnáme s denní spotřebou, tak už se tady pohybujeme jako okolo 100 000, takže kořist 40 surovin prostě si někdo řekne, ale takže to bych se mohl vysrat, že to radši vole si buď to ty suroviny nakoupím na prémiovém trhu, anebo to budu řešit skrze produkci. Což je sice hezké a produkce tady s dvojnásobnou rychlostí oproti obyčejnému světu vám dá hodně, takže já nevím, za noc bych měl třeba 7 000 prostě od každého. Ale to je teďka ve začátcích, kde prostě nemáte tolik těch koní, nemáte tolik vyfarmených hráčů, nemáte to kde točit a tak dále. Takže cíl je rozšířit tu produkci, kterou získáte z farmení. Až potom, co jste schopni produkovat non-stop kavalerii, dokonce jsem zvedl trošku stáj, abych všechno ten proces urychlil, tak jakmile máte dostatek kavalerie, že už ji produkujete non-stop a ještě vám zbývá dostatek surovin na výstavbu budov, což už se teďka v tuhle chvíli děje a brzy se zaměřím i na stavbu sekerníků, tak potom už se budete blížit vlastně i k tomu, že budete stavit kovárnu, budete se posouvat tím směrem k druhé vesnici, ale zatím nejdůležitější, jak vidíte, zkušení hráči to všichni vědí, farmení je cesta k úspěchu, týpek 240 tisíc, ten už má přes 1000 koní. Přes 1000 koní, 3 dny po začátku světa, jako můžu říct, že za prvé borec a za druhé těžkej pay to win. Těžkej pay to win, protože já to tady hraju od prvního dne, možná jsem tam měl nějaké trošku neefektivní hodinky, kde jsem něco zapomněl poslat, nebo jsem měl slabou kořist a tak dále. A tenhle člověk, ten má super start, jde vidět, že to umí, jako umí farmit, takže já cením každého, kdo farmí, protože to je nejdůležitější v celé hře. Ale pak vás trošku nasere, že ze začátku utratil prostě třeba, já nevím, 10 000 prémiových bodů a za to se rozjel a pak už mu to jde samo. Zatímco tady ten start pro klasického
neplatícího hráče je pomalejší a tím pádem vy musíte nejdříve si vyprodukovat ten zdroj přímo v podobě té kavalerie. Takže teďka se prozhlídnu na mapu, za chvilku by mi měl konečně skončit sběr, takže budu posílat znova, tentokrát už bez kavalerie, na to jsem si dal pozor. V povoleném skriptu si tady nastavím vlastně, aby kavalerie na ten sběr nešla a budu se farmit nebo sbírat jenom s kopíníky a dalšími pěšáky. Takže to je cíl a teďka, abych si jako rozšířil zase trošku přehled o těch okolních hráčích, tak ty, které jsem ještě neoznačil a ani třeba nevyšpehoval, tak se budu se rozhlížet, že na koho by se dalo ještě zaútočit. Kdo má třeba tady 198 bodů, tak si ho vyšpehu. Nemá stáje, nemůže se bránit. Zjistím, že třeba nemá žádné vojáky, že už se o to někdo postaral. Takže no, má poražený protivník jako obránce, takže na toho už někdo útočil. S největší pravděpodobností má prázdnou vesnici, z které budou suroviny zdarma. To samozřejmě musím poprvé zjistit, abych tam nešel naslepo, abych se nějak neuškodil. Tady vidím hráče 49 bodů, ten taky nemůže mít v podstatě nic, takže když na něho mrknu, tak mu tam můžu hnedka poslat jednoho koně, nebo bych jako takže zjistil, jak je na tom se surovinama, protože víc jich teďka nemám. Další 263, tak tady no obránce 630 bodů, tak to jednoznačně už byl napadený a nemá armádu. Vyšpehuju a následně můžu farmit. Takhle budu postupovat se všema vesnicema, dokud mi nedojdou špehové, takže pošlu ještě takových 10 až 14 útoků. Tady vidím borec, že taky nemá nic, takže zaprvé si ho označím, abych věděl na mapě, že když už se budu rozhlížet, tak na něho můžu poslat, že to je prostě farma zdarma, bez ztráty, bez jednotek, bez opevnění. Dále už jsem spoustu hráčů vyšpehoval, takže ještě dokončím ten zbytek a potom už je to jenom o tom vlastně se věnovat tomu, abyste posílali a posílali pořád. Jakmile se roztočí ty farmy a bude vám to chodit tam a zpátky, tak už vám to bude nosit víc surovin, než se zdá. Kdyby to bylo těch 40 tisíc, což si myslím, že je během dneška reálné. Věřím si, že bych mohl dát 40 tisíc, to bude dnešní cíl. Možná trošku hard, protože přece jenom dneska nemám zatím žádnou kořist, tak jsem zapomněl poslat ty koně a večer jsem šel dřív spát. Tak máme slabší start na dnešní den, ale myslím si, že máme velkou šanci to dohnat. Taky se nám rozšíří ještě počet té kavalerie, takže když v průběhu dne budu mít třeba o 40 jednotek víc, tak už je to zase o dalších několik stovek až tisíc navíc, co můžete získat. Takže jenom to nevzdat a soustředit se na to, abyste vyhledávali pořád nové cestičky, jak získat další suroviny. Protože úspěch v kmenech se jednak měří podle toho, kolik máte armády, to je samozřejmost, to nemusím ani říkat. Ale taky je to podle toho, a co já mám strašně rád za statistický nástroj, jsou spotřebované suroviny. Vy, jakožto hráč, který má příjem z farmení, z produkce a ze sběru, tak to jsou tři základní věci, které vám přispívají k tomu, abyste rychle rostli. Když se podívám, tak za včerejšek vyrabované suroviny, sběr a farma dohromady je 85 tisíc přibližně. A z toho celková denní spotřeba byla 100 tisíc. To znamená, že já skoro celou svoji denní spotřebu financuju jenom z rabovaček a ze sběru. Těch 20% je produkce, která v této fázi hry není tak vysoká, nedá se na to spoléhat, takže vy musíte aktivně získávat další suroviny navíc, tím, že farmíte, musíte pořád farmit, pořád sbírat. Takže teďka došel mi sběr, takže už vidím prostě, zkontroluju si, že jsem tam neposlal koně, dám si to na 3 hodinky a už to jenom vyklikám, 1, 2, 3, 4 a mám farmu na hodinu a půl. Přijde mi 5x, 4x, 533, zase bum, 2132. Děleno 90 x 60 za hodinu produkce od každého 1420.
No mně to nepřipadá vůbec jako málo, když máte 1420 a k tomu ještě 800, tak už je to přes 2000 od každého za hodinu. To je prostě produkce, která dříve byla u hráčů, kteří měli prostě už několik vesnic, tak v hlavní vesnici mohli mít takovou produkci, jako musíme vzít v potaz, že tenhle svět je teda pomalejší, ale jde mi o to, že od té doby, co zavedli sběr, je to neskutečná výhoda ze začátku, fakt vám to dá hodně. Takže když vidím někoho, kdo řekne, že neposílá vojáky na sběr, že radši bude mít doma, kdyby na někdo zaútočil, tak se chytám za hlavu prostě, jestli je v pohodě, jestli mu tyvo nejebe trošku, protože přichází každou hodinu od 1500 surovin od každého. A pak se diví, že nemůže hrát, že nemá za co stavit armu. Prostě tenhle člověk nejdřív bude stavit první dva týdny produkci, která dává úplný hovno s prominutím, a když bude mít štěstí, tak ho nikdo nevyšpehuje a nesfarmí, jo? Protože on nestaví vojáky. A pak je druhý druh hráčů, kteří postaví produkci ty vole na 15 a pak začnou stavit hnedka vojáky, jo? Ale nezbyde jim nic na další rozšiřování té vesnice, takže oni se posekají na nějakých ty vole 800 tisíce bodech a budou vám na foru v kmenu tvrdit, že oni nemůžou růst, že se soustředí na armu. Jenže kdo postaví víc armády? Člověk, co má 3000 bodů, má produkci a vysoký stupeň kasáren, anebo někdo, kdo má kasárny na 500, má hovno příjem a bude vám tvrdit, jak strašně jede dev. Přitom každý obranný hráč má dle mého názoru taky povinnost za prvé sbírat s dev jednotkama a taky farmit. Jako výmluva, že někdo jede obranu, že nemůže farmit, tyho, tak to je jenom zle. Protože to je největší pičovina. Naopak, hráč, který jede dev z začátku, tak má ještě větší výhodu než ten ofenzivní, protože víc nazbírá se tím, že staví kopijníky a šermíře, než kdyby stavil sekerníky. A tím pádem tvrdit, že to jde pomalu, tak je to prostě bullshit, že jo. Na minulém světě jsem měl 3 první vesnice dev, což byla strašná chyba, ale tím, jak jsem farmil pořád, každý den, prostě potom třeba v řádech několik set tisíc, tak jsem to všechno dohnal. Teďka tam mám nějakých 60 a nejsem s tím spokojený, takže právě proto tady chci hrát jiným stylem a ukázat trošku jinakší postup. Ale i tak se to dá. Sice jsem v začátku byl hodně pozadu, ale všechno jsem dohnal a teďka už jsem v kvalitním kmeni a jedu si to prostě docela dost slušně. Takže to je taky co říct. Obrana nemusí znamenat, že jdete pomalu. Právě naopak. Až ve chvíli, kdy potom hráč má dostatek armády na to, aby si získal novou vesnici, tak až v tu chvíli jako začne hodně se odtrhovat a přebíhat. Ale je spousta různých stylů, myslím si, že všechny jsou možné. Důležité je využívat ty nástroje, které vás posunou dál k tomu úspěchu a hlavně rychle, protože ostatní se taky snaží hledat způsoby, jak vás předběhnout, takže vy musíte být lepší, rychlejší, nadšenější do té hry a věřím, že to dáte. Já se budu snažit vám pomoct, abyste tu hru líp pochopili, abyste měli přesný návod, krok za krokem, jak to udělat. A myslím si, že to společně dotáhneme někam, kde budete v top kmeni, budete si moc kvalitně zahrát, nebudete se muset bát, že vás někdo zabere, že kolem vás prostě spousta silnějších hráčů, protože vy budete silnější a vy si budete proto, abyste tady něco dokázali. Je to jako motivation speech, ale i navzdory tomu, že to je jenom hra, tak každý rád vyhraje, každý bude rád úspěšný, ať už je to hra, prostě nemusí to být nic v reálu. Já si myslím, že vám to může udělat radost. Jako oddechovka, když se to naučíte hrát efektivně a třeba i s menším využitím času, tak když budete ty věci dělat správně, máte šanci být v topu, máte šanci vyhrát svět a já vám věřím. Zatím to bude všechno, vy sledujte, já samozřejmě tady budu farmit a k večeru si myslím, že dám zase nějaký update, abych ukázal teda, jak se dneska dařilo, aby jsme se ukázali, jaká je statistika, kolik se nafarmilo, nazbíralo a tak dál. Takže zatím to bude ode mě všechno, já se s vámi loučím a vidíme se u dalšího videa, které bude velice brzo. Peace out, mějte se.